Dobrý den. Já vás zdravím. Vítám vás ve škole. No po dlouhé době se zase vidíme přímo takto, osobně. Jsme základní škola, mateřská škola Krupka. Máme čtyři budovy. V jedné je mateřská škola a ve dvou dalších jsou dva první stupně a v jedné je ještě druhý stupeň. Jsme škola vesnického typu v uvozovkách, byť jsme ve městě, ale tím, jak jsme na okraji, tak jsme pořád taková jakoby komunitní škola, která spíš žije sousedskými vztahy a spíš se snažíme být takovým komunitním centrem a místem, kde se děti budou rádi scházet a kde jim bude dobře. Naším kredem je spolužák je kamarád a z tohle titulu také ke všemu přistupujeme. V září roku 2018 jsme byli jako škola osloveni s nabídkou účastnice projektu SRP, což je strategické řízení a plánování ve školách. Ten projekt je sám o sobě strašně zajímavý, protože nabízí školám zmapování, kde jsou, co mají a kam se chtějí posunout. A samozřejmě tato aktivita je velkou výzvou. A vyšel z toho takový krásné společné dílo, kam se vlastně škola chce ubírat, kam se za těch 6 let chceme posunout, co všechno pro to můžeme udělat a jakým směrem se máme jako škola ubrat. Jedním z hlavních cílů strategického plánu byla vnitřní komunikace, sjednocení vnitřní komunikace mezi jednotlivými budovami, mezi jednotlivými středisky, jako je školní družina, mateřská škola, základní škola, nově i asistenti pedagogů a podobně, tak, aby se nejednalo o roztříštěné skupiny, ale aby mezi námi panoval komunikační soulad. Tak dobrý den, zdravíme vás na Moravu, jak se máte? Dobrý den. Dobrý den. Morava zdraví Čechy, u nás všechno v pořádku, teďka začíná svítit sluníčko, tak už je to všechno pozitivní. Takže dovolte mi, abych přivítal u nás ve škole paní magistru Irenu Koťátkovou, odborného konzultanta rozvoje škol. Takže další aktivitou projektu SRP je takzvaný bench learning. Bench learning je jedna z metod vlastně strategického řízení. Znamená to, že bylo vybráno 5 dvojic škol, které spolu v tom bench learningovém projektu spolupracují. Jde o to, že vždycky jedna škola v některé oblasti vyniká lépe než druhá, takže došlo na začátku k porovnání vlastně zkušeností obou škol v různých oblastech a hledali se oblasti, kde by se školy mohly navzájem od sebe něco naučit. Naše dvě školy se shodly na objektu bench learningu. Školy vytvoří společně jakýsi balíček dokumentů a vytvoří si takový systém hodnocení učitelů a jejich profesního rozvoje. A ještě jednou chtěla bych opravdu poděkovat za to, jak jste do toho oba páni ředitelé vstupovali se svou invencí, jedinečností. No já rozhodně děkuju taky všem, protože jednak našim lidem dámám, které nás vedli. Samozřejmě děkuji panu kolegovi, že jsme šli trošku proti proudu. My jsme si na začátku měli identifikovat, co má škola silného a slabého, a tak se vzájemně nějak takhle posilovat. A my jsme si řekli, že prostě našli jsme věc, kterou bychom chtěli rozvíjet na obou školách. Já v tom vidím ten posun v tom, že to není o tom, udělej to, Maruško, ale Maruška bude sama na sobě pracovat, svoji vlastní kompetenci rozvíjet, ona sama si bude řídit ten svůj proces, ten cíl si nastavovat, ta tíha nebo ta zodpovědnost z nás přejde na ně a je to o tom, že vlastně se nám tím trošku uvolněj k opratě. Takže vítejte tady u nás v základní škole Mokrá Horákov. Jsme úplná základní škola, máme 18 tříd, máme asi 370 žáků, 3 družiny, 1 dětský klub. Hodně pracujeme na tom, aby jsme tu školu posunuli do 21. století a udělali to moderní, příjemné prostředí jak pro zaměstnance, tak pro žáky.
mě sedí hospodářka, sekretářka Rozdová. Mám tady, tady mám to svoje... království. Tady mám svoje království. No a tohle je poslední učebna, kterou jsme předělávali, to je fyzika. My jsme s toho udělali ještě IT, to znamená, máme tady děti, máme tady tablety k dispozici a vlastně tohle je otoční, že se vám to otočí a je tady jako mi připojí na elektriku, na tablety a tady tohle to vlastně vyjede a tady máte jako kompletní elektriku jako pro výuku fyziky. Učitel vyjíždí počítač, všechno je jako v elektrice, no. Prostě v 21. století, tak nějak jsem to jako koncipoval v tomto duchu. Bohužel vlastně nám tento projekt padl do koronakrizové doby, takže jsme nemohli se od začátku setkávat fyzicky. To znamená, že naše setkávání vždycky probíhala přes monitor počítače, nicméně byla intenzivní, byla častá, vídali jsme se minimálně jednou za 14 dní a opravdu to byly řešitelská setkání. A shodou okolností, protože oba páni ředitelé jsou velmi akční. Oba páni ředitelé vybudovali spoustu věcí na svých školách, spousta věcí jim funguje, ale zatím nezbýval dostatek času na to pedagogické vedení. Takže neměli dostatek času na práci s lidmi a oba to definovali jako oblast, ve které v daném okamžiku se potřebují posunout. Jednak to bylo tedy vytvoření standardu kvality profesních kompetencí učitele a na základě toho potom také, nebo s tím související, sebehodnotící dotazník pro učitele s využitím toho definovaného standardu. Na tom začátku uvědomit si, co všechno učitelství zahrnuje, co všechno bych měl u sebe rozvíjet, že to není jenom o předávání nějakého toho obsahu, ale opravdu je to taková komplexní práce a je to práce nejen s tím učivem, ale také práce s celou osobností. No a to, co je pak nezastupitelné, tak jsou vlastně ty rozhovory. Rozhovory vedení školy, ať už to bude samotný ředitel, anebo zástupci, na které bude vlastně ty rozhovory delegovat, takové ty hodnotící rozhovory. Tohle je vlastně nově zbudovaná laboratoř, kde probíhá většinou výuka chemie. Chemie na základce máme v 8. a v 9. třídě. Já jsem se tak jakoby zamýšlel s panem Liškou nad tím, že tohle to nám tak jako pomůže i udělat vlastně kritéria pro financování a ohodnocení těch pracovníků, který máme v tom školství jakoby pod sebou, jo? Protože ta škola je poměrně veliká, tak nepatříme mezi velký, ale pohybujeme se kolem 60 zaměstnanců, který máme. A určitě nám spoustu věcí uniká, i určitě hodně prací, které třeba ty učitelé dělají. A ten hodnotící rozhovor, který vlastně vedeme, tak máme jedinečnou příležitost poznat, co vlastně ten pedagog za ten rok všechno udělal. No a tady před sebou máme vlastně ukázku práce s těmi balančními kruhy. Jak vidíte, v těch jednotlivých výsečích máme oblast plánování výuky, podmínky pro učení, podporu učení, zpětnou vazbu, reflexi učení a potom tou poslední oblastí je osobnost. A ten druhý balanční kruh je tím plánovaným stavem, to znamená, v čem se chci v daném období zlepšovat, co je pro mě prioritní. Zatímco ten klasický bench learning v uvozovkách je opravdu o tom, že vytipuju partnera, který je nejlepší v nějaké konkrétní oblasti a od toho se budu učit, tak tady to bylo jako pojďme vzít to nejsilnější z obou ředitelů a využít pro synergii.